Takže vás zdravím tady u dnešního videa. Dnes budeme tady aktuálně říkat zprávy, přátelé. Tomu nerozumím. Jedna věc Američani a o Ukrajině nikdy neřeknou. Stěžuje si generál. Ukrajinští hekři vnikli do obří ruské databázy letenek. Údaje chtějí dát armádě. O, to vypadá zajímavě. Teda hekří, what the fuck. Docela bych měl strach s těma hekrama vůbec celkově. Itálie začala požadovat 5000 eur po migrantech, aby je neumístila do detence. Nevím, co je detence, ale teda 5000 eur je docela dost, takže myslím si, že toto je docela zajímavý. Chystá se evropský digitální trezor, doklady i recept na léky tak budou online. No, to online vypadá docela zajímavě, měli bychom být jako online, přátelé, protože v dnešní době to prostě nejde bez toho, aby jsme byli online. Samozřejmě, každý jsme na sociálních sítích a tak dále, samozřejmě, když to tak řeknu. Děštivý konec týdne opět přeje houbám. Podívejte se na nejlepší úlovky čtenářů. O, houby. Docela vypadají zajímavě tady. No, tak já vám tady dám aktuální CZ zprávy, přátelé, z těch čerpám. Samozřejmě aktuálně. Dám tady zdroj dolů. Takže je to kreativní, přátelé, a já se s váma tady rozloučím. Zatím se měj a zatím ahoj.